A jako tady už to nemá asi cenu riskovat, no. To je o trošku. Es wird immer dunkel, auch egal wo du gehst. Takže zdravíme dneska už ze Schneebergu. Buchberg am Schneeberg. Nevím, jestli je to město nebo vesnice. Vyjeli jsme z víru velkoměsta, z Vídně, kde bylo teda hodně lidí a přesouváme se do přírody. Za sportem dáme si tady túru na nejvyšší horu Dolního Rakouska, na Schneeberg. Jsme si tady našli nějakou bifotovou snídani, tak to tady jenom ukouknout a uvidíme, co to dá. Snídaně hodně chutnala a musím vyzvihnout rakouský šunky a sýry. A celkově ty rakouské suroviny jsou fakt kvalitní a dobrý. Takže poctivá pětichodová snídaně a můžeme jít dál. Je potřeba kombinovat tu kulturu s tou přírodou, s tím sportem. Šla vyšší jak Sněžka, na Sněžku jsme šli jak vybavený jak na Mount Everest a sem jdeme i bez vody. Počkej, jako myslíš s tím spacákem, jo? No počkej, ale jsme měli žrádlo a pití. To je pravda. Teď Nemáme vodu. Teď budeme žrát sníh. Oblečení jsme si řekli, uvážili jsme, že je teplo. Takže jsme se moc jako nedavlíkali. Uvidíme za ty 2000 metrů. Co by ne, zkrátka. Co by ne. Tady je křižovatka, tam byla křižovatka, všude jsou křižovatky. Výborně. Já si asi vezmu. My vlastně nikdy nevíme, kudy jít. Takže vlastně reálně vůbec nevíme, kam dojdeme. Kolik jsme tak mohli ujít už? Jdeme třeba 20 minut. Je to strmý jako prase. Tak 500 metrů, ne, možná kilák máme už. No a bez vody, co by ne. Konkrétně na tento typ tury bude určitě dobrá žraločí chrupavka, takže koukejte na Holcikův kanál, suplementy, objednejte žraločí chrupavku, pošlete to tam. Tak. Os. Dobrý. Vlastně tamhle, jak je to jezírko dole, zazumuju, tam odsud jsme vycházeli. A protože se vůbec nevyznáme, tak jsme si zaplatili tady instruktory, kterých se na všechno ptáme a jdeme podle nich. No, takže jdeme správně. Jdeme být našich instruktorů. Už jsme 4krát odbočili špatně. Tak geplant. Co? Všechno plánované. Jo, všechno je naplánovaný. Je to docela strmý, sype to, každopádně příroda je tady pěkná. Každopádně asi potřeba bych ještě 4 trička, no. To jedno už bylo po 5 minutách v prdeli. Já, protože přemýšlím dopředu, tak jsem si vzal do batohu samozřejmě náhradní oblečení, termo. Ty krávo, tak ty mlč, ty vole. Ty mlč, Tady Vašek nemá nic. No. Ten frajer to jede na sebe. Já ani nevěděl, že bere ten baťoch. A... Takže samozřejmě jsem ani neřekl o pití, protože jako nějaký sníh tady je, když tak. Je tady, jako sněhu není moc, ale však se napijeme sněhu. Jo, mimochodem, dejte like, odběr. No, dejte mu to. No, ty jsi dobře udělal to tričko. To je takhle tmavý, co mu koupil. Běž ho vyždívat na jízdu. Tak v té hospodě jsme se museli zastavit, protože nemám žádnou vodu. Dali jsme si vodu s bezinkovou šťávou. Kolik to stálo? 5 euro. Takže nic moc a zároveň se vyplývá, že určitě, když sem někdo pojede, tak vemte si sebou cash. Vemte si třeba ráno na té snídani, což bylo jakoby, dá se říct kafečko, jako kavárna velká, mám taky jenom cash. Tady vlastně v těch hořkých taky jenom cash, tak většinou to bývá. Takže ale jenom pro info. vyberte si Ečka, budete to dočovat. Ty mapy.cz jsou pěkní lháři. Hele, nějaká holčina na Tíčoku říkala, že šla nahoru 2,5 hodiny. To je pěkně ulhaná. Jak dlouho jdeme my? To je pěkně ulhaná teda. Ociku za jak dlouho to zvládli? Já nevím, tak za hodinu? Ne celou. To jsme ještě 20 minut seděli v kavárně. V hospodě.
Dobrý kámo, tak ale nemůžeš všechny srovnávat s tebou. Máme to na dlani. Doslova. Je to tak? A něco nás ještě čeká, ty vole, ale... Já jsem spíš zvědavý tu cestu dolů potom. Jako to se... Jestli půjdeme tudy, kudy jdeme nahoru, tak jsem na nás taky zvědavý. Máme vrtulník, vole. Protože to úplně nevidím, no dobře. Ale to třeba bude jiná cesta, uvidíme. Tak jdem? Co by ne? Co To vypadá dobře. Takže update z cesty. Nacházíme se v nadmořské výšce 1553 metrů. Tady už to začíná. Sněžka 1,6. Sněžka 1806. 1800. Určitě. 1802. Není 1674. Ty vole. 1800. No. 1603, brácho. To vystřihneme. Já, ne, to tam nech, to tam nech. Takže A já jsem počkal, to taky jsme jako vystřižit. vlastně ještě jsme byli nedávno. Mimochodem video najdete na mém kanále. Představili jsme Tam teda vede o dost lepší cestou, musím říct. O dost lepší cesta a jako musíme říct, shodli jsme se, že tady je to mnohem náročnější. Takhle jenom pro představu, takhle je to strmý, to tak nějak jdeme. Samozřejmě cestičkama lepšíma trošku, ale není to moc lepší. Já se jako nedokážu moc představit, jak pak půjdeme dolů. Jestli tam, já doufám, že tam vede něco normálního, protože to, co jsme šli nahoru, není jako reálný dolů. To není, no. Když to šplháme rukama. To uvidíme. To uvidíme. Každopádně shodli jsme se, že tady je to hezčí než na Sněžce, tak jsme v Rakousku. A jako má to tady fakt atmosféru, vibe. Líbí se nám to. A to ještě nejsme nahoře, přátelé. To bude úplná paráda. A Borec tady chodí, vole. To měl moje poslatý boty, vole. Měl nové řetězy na nohou, no. Borec měl, vole, má ty. Nevím, co to je, ty špunty na těch. No bodláky na nohách prostě. Takže tady asi končí sranda, protože tady po té cestičce, jak můžete vidět, my jakoby jdeme. A už to přestává být sranda, protože je to docela krpál, no. Má ani nemám rukavice. Co? Studí. Třeba pohřát tu levou ruku. Nice. Hi. Kurze Frage, schaffen wir das ohne diese Schuhe, was ihr haben? Oder du machst ein Abenteuer. Ono všude bylo, že to nahoru trvá 2,5 hodiny, že jo? A jako tady už to nemá asi cenu riskovat, no. To je o trošku. Jsme v 1600 metrech a zbývá nám nějakých 400 metrů nahoru, ale bohužel jsme nějakou náhodou zvolili tu nejtěžší cestu, kterou jsme mohli. A potkali jsme tady pár lidí, kteří už mají horolezecké vybavení a nedoporučovali nám, aby jsme pokračovali dál, že už je to velký hazard. Takže tady to ukončujeme, bohužel, a vracíme se zpátky. No. Tlačí nás čas, ať už kvůli světlu, tak už máme i zima hlavně. Nemáme na to vybavení bohužel a další věc je to, že jestli jako existuje na těle nějaká část, která nemůže být spocená, nějaká spocenou určitě mám. No, jako propocení jsme pěkně. Nemáme ani pití, nic, prostě. Špatná výbava, ale i tak, to, kde jsme tady. Zážitek super. Těšíš nás Adrenalin víc, teda jako neskutečný. Tady přitom, tady už máte prostě jako horolezecký lana. A tady, když jsme to přecházeli, tak já jsem měl teda uslušený adrenalin. Ty panoramata jsou tady pěkný. Jo, ale nebudeme úplně hazardovat a jdeme už dolů. Hlavně, kdybychom došli až nahoru, tak dolů bychom šli za tmy. No. A ještě bychom se tady někde ztratili, takže... Nemáme ani světla, čelovky, nic. Takže nám řekli, že pro nás vrtulníky volat nebudou. Takže jdeme dolů. Jdeme dolů. S pokorou a Respektem. respektem.
Takže asi takhle. Pán má určitě vybavení. Sněžní boty, my lezeme takhle. Jo, cesta docela náročná. Ale stojí to za to. Jak tam byly ty lana, tak to je dobrý, tak to bylo dobrý. Chutná ti to? Jo? Obě dobrý. Dobře obědváme, no, teď. Po té výživné snídaně jsme si dali takovýhle oběd. No a co by ne, že jo? No a když takhle přiblížím, tak tamhle u toho jezera jsme vlastně začínali, tamhle parkujeme. Takže ve výsledku už jsme skoro dole. Přátelé, tady ty skály, tady zdoláváme. Jako tohle. Je to takhle, já musím říct, že mě to docela baví. Já se tady prostě šmatám po těch skalách, houpu se tady po nich. O, baví mě to. Baví to ne, ale Ale je to o držku jako ale s káva. respektem. Ale no, tady to zadám, protože tady se zase budeme kouzat, kamaráde. Tak jo, my jsme to zvládli, jsme dole. Místama to byl boj, ale jsme živí. No, tak no, jakoby, kdybychom věděli víc, tak jsme to dotáhli. Takhle, kdybychom vyšli dřív, tak jsme to dotáhli, protože prostě nás tlačil čas a tma. Nebo jakoby smívání. Kdybychom to došli až nahoru, Jenom protože to je prostě 4 hodiny cesty. tak bychom došli, Respektive dohromady 6. jo, bychom to celý prostě obešli tu horu. Dolů, když bychom to vyšli nahoru, asi bychom to zvládli, ale šli bychom pod mě. A Nevím. nevím, Se přihodila nějaká zlomenina, ale to tomu patří. No. jo, to je ze Schneebergu dneska všechno. Doufáme, že se vám líbilo tohle video a určitě like, odběr, do komentáře, taky můžete něco napsat, klidně nějakou kritiku, bereme to, beru to a Bez kritiky se nemá člověk jak zlepšovat. No. tak. A doufám, že se vidíme zase u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj. Ahoj.